Je sobota 4. května a my se vydáváme na téměř 500 kilometrů dlouhou cestu proti proudu Vltavy. V plánu máme navštívit přehrady, vodní elektrárny, přístavy a taky Svatou horu a vodní dům. Naší první zastávkou budou Štěchovice. Trocha procházky po sezení v autobusu a už nás vítá místní průvodce. Vidíte, jedna komora je velká, druhá je menší a podle velikosti lodí nebo množství lodí buď otevřou tu velkou nebo malou, aby hospodařili s vodou. Výška tady je 24 metrů a když to vypouštějí, tak když vypouštějí tady tu malou komoru, tak to trvá 12 minut, než ta loď vyjede a ta velká 20 minut a když jsou všech obě najednou, tak je to tak o těch 10 minut ještě delší. A ty vrata, výška těch vrat, to je dosud evropský unikát, dosud to nebylo v Evropě překonaný na tu výšku. Jinak tady máte 5 jezových polí, to jsou ty, přes které půjdeme, přes ty jezy. A když byla povodeň v roce 2002, tak všech 5 jezů bylo zvednuto do maximum. A tady se přes to žulový obložení valila voda a celý Štěchovice obec byla pod vodou a pod bahnem. A jdeme se podívat dovnitř. Takže to máte ještě všechno z války. A tím se zvedají ty jezový pole, to jsou motory a dokonce, kdyby nebyl elektrický proud, kdyby to vypadlo, tak se to nechá ručně. Zatímco jsme procházeli z druhé strany přehrady, tady už čeká na proplavení jedna kocápka. To se to vyvazuje lodě v komoře, když vyvazovací kolík cestuje s vámi. Máme zpoždění a tak jedeme přímo na Svatou horu. Využíváme chvíle mezi přeháníkami a prohlížíme okolí. Komentovaná prohlídka nás čeká až od 13 hodin. Zvyknutí, to je pohoda tohleto. Když nám teda kape deštníku, ale... Máme štěstí, vidíme i černou Madonu. Místo? Aronu, vás upozorním, že v celém areálu platí zákaz fotografování i natáčení. No a máme po Žížalkách. Další zastávkou je Orlík, ne tedy sídlo pana hraběte, ale přehrada a elektrárna. Ta prohlídka začíná tady na dvoře, tady si v rychlosti řekneme něco o těch budovách, o té hrázi, než začne pršet. Pak půjdeme do vestibulu, kde je nějaká obrázková část. Z vestibulu se projdeme po strouně, škoda, že nejde nějaká turbína. Kdyby šla, tak by vám lítalo 1200 tu nad hlavou, stáli byste o tom metr. Potom teď půjdeme nahoru na strouvnu, projdeme tou první chodbou hrázi a ta prohlídka tady končí. Bylo tady prostavěno 1 000 000 kubíků betonu. Kdybychom se koukli tady pod hladinu na ten základ té hráze, tak ten je široký 66,5 metrů a 10 metrů je silný. Od toho základu k tomu zábradlí nahoru je to 92 metrů, přehrada napříč je široká 450 metrů a maximální hloubka je tady 80 metrů. Když se kouknete před vodu, vidíte tam dva vleky na lodě, teplíš krám, to by měla být na přepravu lodí do 300 tů. Kdy to bude, jak to bude, nikdo neví, nikdy to nejezdilo. A ten zadní vrát je ten světlej, tak tam se převážejí lodě do dílky 8,5 metrů do šířky.
3 metrů a je to služba zadarmo. My se budeme kolibat v prostoru strojovny, takže uvidíte rozdělovací hlavu, budič, do generátoru se nevodí, pak půjdeme 60 schodů dolů na výkop turbíny. Přesouváme se do útrop přehrady. Tadyhle, co slyšíte, ten hukot, tak to u některé turbíny nedosedly lopatky v tom přívodním potrubí a už je to rachot a říkám, kdyby šla nějaká turbína, tak bychom se tady vůbec neslyšeli. Tady jsme v RK2, je to revizní chodba číslo 2 a šlape to tak, jak to bylo instalované. Denně tady dělalo 1500 lidí. Tady ta stavba stála za to táče 1 200 000 000, za to by to dneska taky nikdo nepostavil a hlavně ne v takové kvalitě. Rarita týhle hráze je, že je ta zdaná tížná. Že tady byly na místě odlivané kvádry a určitý počet kvádrů tvoří tzv. Blok. Je tady 32 bloků, mezi každým blokem je dilatační spára a úplně syrová guma bez jakýchkoliv přísad. Takže se říká, že kdyby náhodou, a to by musela být mohutná voda, ne jako v tom roce 2002, že by mohli chtěli ten kvádr vyplavat, buď by to zůstalo jako otevřené řečiště, nebo ostatní kvádry by to zavalili a nikdy by se nemělo stát, že ta hráz by se měla nějak rozpadnout nebo rozlítnout. První den naší cesty končíme v Maríně Orlík. Pak Ivan a Ivan Budajovi, 14. To je taky tady, že? Jo, na levo, jo. A je tady ráno, druhý den našeho zájezdu. Usmívám se po ráno, jak je tady krásně, jo. Těšíme se na snídaní, máme hled po ránu. Další zastávkou je přístav v Hluboké nad Vltavou. Řeka tu vytvářela četné meandry. A tohle byl jeden z těch meandrů, kdy tady vlastně ta řeka tady dělá takovou jakoby prostě zatáčku, tady naráží na tu skálu, tady nad námi je zámek, tady není vidět, až popojdete. Pak teda po roce 2000 začalo uvažovat s tím splavněním ty Horní Vltavy. Splavnění vlastně spočívalo v tom, že se splavní úsek mezi Českými Budějovicemi a přehradou Orlík. Tady se odtěžilo asi 2 metry bahna usazenin a postupně se tady udělaly ty opěrní zdi tady okolo. No a tady se pak dělaly ty postupně ty mola okolo. Jsou tady dva druhy mol, jsou tady plovoucí. Kolem toho celého ostrova ta lávka je sklopná, tamhle ta přístupová, takže ta se vlastně taky přizpůsobuje té hladině.
Pouhých pár kilometrů v autobuse a jsme ve vodáckém areálu a chráněném přístavu Vrbné. Nacházíme se na vodním díle České Vrbné. Teď jsme momentálně tady u přístavu, který je navrhnutý jako ochranný přístav i zároveň. Je to pro 27 lodí plus dvě velké plavidla. V budoucnu se tady plánuje, že tady bude čerpací stanice, tady už jsou přípravy. Ten ochranný přístav funguje tak, že vlastně kdyby byla nám přišla velká voda, tak tady máme vrata, který já vám ukážu ještě a vám je přímo zavřu, teda, abyste to viděli v činnosti. Takže ty lodě se najedou, že, a vrata se zavřou. Tím pádem my vlastně chráníme ty lodě před velkou vodou. I vjezd do přístavu je 6-metrový. Prostě víc jako není potřeba. Ani takový plavidlo tady není. Nejdelší plavidlo má 30 metrů tady a to je ten velký parní pro 90 lidí. Je se stavěl asi 2 roky předtím. Poslední zastávkou naší poutě je vodní dům. O tom, jak se budovala. To je teda vnitřek a pak je něco i venku? Ne, tady. No venku jsou tyhle ty hrací prvky. Jsme všichni, doufám, aby ten tý poslední zastávce jsme tam někoho nenechali. Takže ještě jednou díky. Uteklo to jako voda ve Vltavě a už jsme zpátky v naší Maríně.